Tak já budu stručný. My jsme měli, zaprvé jsme samozřejmě rádi za vítězství vzhledem k vývoji, jaký to utkání mělo. Nám to s kolegama připadalo, že chvílema tam prostě přijelo 20 lidí z Bohnic a přišli se zahrát hokej, protože to byly momenty, kdy jsme se úplně zbláznili a dělali jsme nesmyslné věci, takže to jsem byl prostě v šoku, nicméně podařilo se nám to obrátit a vyhrát, za což jsme rádi. To je asi jediný pozitivum dneska, který jsme měli na tom zápase, takže zítra budeme mít asi velmi důrazné pohovory. Tak my po hodně divoký první třetině, kdy padlo 6 gólů, si myslím, že tu druhou třetinu jsme neodehráli špatně, hlavně druhých 10 minut, si myslím, že jsme hráli hokej, který jsme si představovali, vytvořili jsme si tam šance, dostali jsme se do vedení. Ve třetí třetině se nám podařilo odskočit na rozdíl 2 gólů, bohužel potom přišla minuta, která nás víceméně stála zápas, takže moc nevím, co k tomu říct, k tomu závěru. No. Prostě v jedné minutě jsme přišli o zápas, víceméně v prodloužení se nám ještě povedlo ubránit 3-minutové oslabení 4-3 a i přesto jsme potom dostali góla, takže zklamání, musíme se z toho oklepat. V neděli nás čeká další hodně těžký zápas na Spartě a pokusíme se bodovat tam.